Už dnes dokáží firmy ušetřit desítky hodin práce měsíčně díky automatizaci a AI agentům. Pojďme se dnes podívat na to, jestli je něco podobného možné i u vás. Jmenuji se Martin Podolínský a spolu s mým týmem se zabýváme praktickou aplikací automatizace pomocí umělé inteligence. Nedávno jsme vytvořili sadu otázek, kterou používáme při AI auditech s našimi klienty. Pojďme se dnes podívat na 3 z těchto otázek. Zkuste se nad nimi zamyslet a možná vám vaše odpověď pomůže rozhodnout, jestli dává využití AI v roce 2025 smysl i u vás. První otázka zní: trávíte vy nebo váš tým každý týden hodiny prováděním stále stejných činností? Mám na mysli věci jako odpovídání na podobné dotazy zákazníků, třídění e-mailů podle projektu, přepisování údajů z formulářů, kategorizování dokumentů, monitorování nabídek konkurence a spousty dalších. Pokud přikyvujete, máte první zelenou. Ze zkušenosti víme, že i relativně malá firma může trávit 6 až 8 hodin týdně jen odpovídáním na základní dotazy zákazníků. Odesílání ceníků, dodacích lhůt, základní informace o službách a objednávkách a další. Dobře nastavená AI dokáže 80% těchto dotazů vyřešit prakticky okamžitě a velmi přesně. Investice se může vrátit typicky za 3 až 4 měsíce. Klíčové je začít postupně s minimální implementací částí úkolů a postupným vyhodnocováním. Nesnažte se změnit všechno najednou. Druhá otázka. Máte hromady informací, zákaznické dotazy, prodejní záznamy, smlouvy, hodnocení od zákazníků, ale nemáte čas je analyzovat? Firmy často sedí na pokladech užitečných informací. A i přesto, že jsou bez jednotné struktury a umístění, tak s použitím moderních jazykových modelů je možné spousty informací získat a převést do formátu, který dovolí další zpracování. Mimochodem, proto jsme vyvinuli Data Vestigo, nástroj, který komukoliv bez znalosti programování umožní převést nestrukturovaná data v mnoha různých formátech do přehledné tabulky například v Excelu. Jen tím, že vlastními slovy popíše, jaké informace vlastně hledá. Tady je typický příklad. Máte 2 roky e-mailů s dotazy zákazníků. AI dokáže během hodin identifikovat nejčastější problémy, typy klientů nebo sezónní trendy v poptávce. Jedna analýza zákaznických dotazů může odhalit, že 40% lidí se ptá na stejnou věc, která ale není nikde na vašem webu vysvětlena. Počkat, pokud máte tým, řekněme méně než 10 lidí, možná si říkáte, tohle není pro nás. Ale pravda je opačná. Menší týmy často dosahují s AI lepších výsledků než velké korporace. Proč? No, dokáží se rozhodnout a změnit rychleji. Ale pozor, ne všechna data jsou připravena pro AI. Často je potřeba je nejdřív takzvaně vyčistit. Proto například my začínáme vždy analýzou dat a jejich kvality. Určitě nechcete nepříjemné překvapení po měsících práce. AI není chytřejší než vy. Jen při správném zadání dokáže za hodinu neúnavně projít tisíce mailů nebo dokumentů, zatímco vy byste to nestihli ani za měsíc. Ale interpretovat výsledky a rozhodnout, co s nimi, tak to už je na vás. Třetí otázka. Kolik času týdně trávíte hledáním nových potenciálních zákazníků, procházením webu, hledáním kontaktů, zjišťováním, kdo za co zodpovídá a jestli by mohli mít zájem o vaše služby? Z praxe víme, že obchodník může strávit 8 až 10 hodin týdně jen hledáním kvalitních lídů. Kdo by mohl potřebovat vaše služby, jaké má kontakty, čím se přesně zabývají? Například pro jednoho zákazníka jsme vytvořili workflow s naším Data Vestigo projektem a dalšími AI agenty, který dokáže automaticky najít desítky relevantních firm z veřejných zdrojů. U každé vytáhne klíčové kontaktní informace, jména, pozice, e-maily, telefony. Uvedu konkrétní příklad. Zadáte kritéria jako stavební firmy v Praze a během hodiny dostanete tabulku s desítkami firm, včetně jmen kontaktů a základních informací o firmě. To, co byste ručně hledali týden, máte za hodinu. AI robot používá veřejně dostupné zdroje Google a prochází stránky stejně, jako byste to dělali vy sami. No a nejlepší na tomhle konkrétním řešení je to, že výsledky jsou aktuální a čerstvé, na rozdíl od nějaké zastaralé databáze, kterou třeba někde můžete koupit. Pokud jste odpověděli ano na alespoň jednu z otázek, možná má využití AI pro vás potenciál. Pokud na 2 nebo 3, pak můžete očekávat významné změny. Nezapomeňte na naše pravidlo. Začněte s malými pilotními projekty, které přinesou výsledky za 2 až 4 týdny. Žádné roční projekty za miliony.
Ďábel se skrývá v detailech a minimální produkt často odhalí věci, které se jen velmi těžko dají předpokládat. V ideálním, ale ne nepravděpodobném scénáři vám řešení pomůže snížit problémy s přetížením vašeho týmu a reagovat rychleji na změny trhu. Nejde o to být první s novinkami, ale jde o to neskončit poslední, až se použití AI stane běžným standardem. Pokud vás zajímá, jak by AI mohla fungovat konkrétně v vaší situaci, připravili jsme sadu otázek, které vám pomůžou identifikovat, jaký přínos by nasazení automatizace pomocí umělé inteligence mohlo přinést bez přehnaných slibů. Odkaz ke stažení dotazníku najdete v popisu videa. Důležité je začít. Většina úspěšných implementací začala malým krokem a ne velkým projektem. Právě teď je ideální čas na první krok.